Myslím si, že nechceme podcenit Bělorusko, protože po předchozím zápase, který jsme smolně prohráli, chceme jasně vítězství, protože to je i náš cíl na tento sraz, 6 bodů odvést. Takže to určitě nechceme podcenit a uděláme maximum pro to, aby jsme se připravili a vyhráli nad nimi. Tak ten souboj byl víceméně zbytečný, si myslím, protože bylo vidět, že já ten míč mám jako pod kontrolou a Kypřanka. A to podle mě udělá zbytečně, ale je to fotbal, takže ty souboje jsou vlastně normální. A já jsem v pohodě, to je modřina, takže v pohodě. Tak chystáme se zodpovědně samozřejmě, víme, z čeho vycházet po tom prvním zápase. Doufám, že tentokrát se poučíme, protože moc všichni dobře víme, že se nám to ne tak ani úplně herně, ale především výsledkově nepovedlo. Tak já doufám, že tentokrát budeme připraveni dobře do defenzívy a hlavně tentokrát, že budeme produktivní směrem dopředu, protože to je to, co nám v prvním zápase chybělo, střílení branek. Samozřejmě jsme zkoumali ty zápasy předešlý Bělorusek i ten náš zájemný zápas. Samozřejmě jsme si včera analyzovali i ten zápas na Islandu. No a samozřejmě, že ty poznatky budeme chtít přenést právě do hry, kdy dneska tomu bude uspůsobený i nějaký herně taktický trénink a budeme se zaměřovat hlavně na to chování těch ofenzivních našich hráček v té poslední třetině hřiště, protože to potřebujeme zlepšit a potřebujeme být prostě produktivní a efektivní.